Ano, to je... náš dům. Ono je to doopravdy. Uvidím svoje rodiče. Takže je brzo říkat jí mami a tati, tak raději pan a paní Bunčujovi a jen si potřesem jazykama. Tak jo, vy tři se zatím na chviličku schovejte tady. Musím je do toho všeho pomalu zasvětit. Potom vám dám signál. Nechoďte dřív, dokud to neuslyšíte. O, neřeknu jim, že se chci vrátit a zastavit Andrease a to, že nás zradil a tu věc s Marcy a tu se Sašou a ani slovo o mojí zvláštní modré síle. Páni, je to hodně. Modrá síla? No tam ta věc. Na nás se můžeš spolehnout. Neboj se, Frobíku, už brzo tě opravíme. Ani na svět je plný parádních technologií. Tak jo, do toho. Už běžím, běžím. Čau, mami. Co to bylo? Jsi v pořádku? Táti! Ano? Vrátila ses. Jsi živá. Domino, pojď ke mně, ty mozlíku. Kde jsi byla? Není ti nic? Jsi zraněná? Jedla jsi? A co ty vlasy? Je to vážně moc dlouhá historie. A my jsme Plentrovi, ta milá žabí rodinka, o které vám Anna vyprávěla. Hop, pobe, to nebyl signál. Ale rozhodně to znělo jako signál. Ahoj, pane a paní, rodiče Anny. Já jsem Sprig Plentr, Anny nejlepší přítel a taky mluvící žába. Tak jo, kde jsem to byla? Třetí chrám? Jo. Takže, nabili jsme poslední kámen, hrací skřínka otevřela bránu a skočili jsme domů a nic jiného už se nestalo. Jo, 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 jo. Ale brána bohužel vcucla i Plentrovi, takže jsou prozatím uvězněni tady s námi. Tak jo, to je zhruba všechno. Počkat, moment. Ty tvrdíš, že existuje svět mluvících žab jménem Amphibilent? Ne, jmenuje se to Amfibie. A dělali jste larp z červy? Byl dobrý? Je toho na nás trochu moc. Potřebovali bychom víc času.